Takže, ale já jsem Káčky, toho srdečného videa, dneska jsem tady společně s Pavoukem. Ahoj. Jo. A to je on. A dneska si zahrajeme velmi zajímavou challenge a jde vlastně jednoduše o to, že budeme hrát jenom OG Healer. Kdo hrál všichni dvojice ví, prostě minička, Big Shieldy, jako shieldy, a potom bandáže a medkity, jako bílý jabka. Jednoduchý jako facka, takže. Jo, jenom lidi, chtěl jsem ještě zmínit, že od Healer se to nehraju na klávesnici, takže nehraju úplně nejlíp. Ale hraju dost practice map, takže myslím, že by ten gameplay nebyl sorry, Rula Talking Cam. Tady strany. GG. Nějakou bombarduješ turetou. No, pojď na to dolů, tady dolů. Tam dolů. Jo, takhle jako sneaky, ne? Vážně ten borec, vážně to NPCčko je to a skoro zabilo. Přesně proto jsem si nechal ten míč. Máš ho? Je tam NPCčko. Ne, tady je kamarka, myslím. A jdeme do Terezovu, pojď. Já jenom Hej, kartičku. aby mě ani jedno NPCčko neubralo. Makera. Dám si metky. Už mě neupravili trochu, Terezor. No, to je zase upravené. Kamera mě má to a já jsem postižený. Jo, upravili. To proti Krysan. To bereme, To je proti Krysan, který bych chtěl běhnout. Ok, čekaj. Co, plastička na máš. myši, nebo? Jo. Mám pro tebe bega, tak nemusíš nic vysvětlit. Ale my tady máme dvě nejlepší věci. Jakože fakt, že jo, prostě Kitu Flaunchera. Já vím, protože já jsem profesionál. No jasně, Když jsi jsem profesionální tady youtuber. nebyl, tak doslova... Kámo, chci SMGčko. Beru. Nechceš mít Tak jen pojď, milion. mám to. Pojď tady si krásím Gčko. Já nemám. Ty si mu... Hej, já mám tohleto za věci, jo? Můžeš si klidně vzít tuhletu zajímavou, absolutně nevím, co to dělá. Jo, ten granátom, ale to je docela otravný. Nechceme vzít už nějakou věc z toho trezoru. Je to otravný, já jsem otravný, beru to. Ty nechceš žádnou věc z trezoru. Já se vezmu Grenade Launcher a ne MK7, přesně. Dobře, vezmu MK. Šápeček. 360 to na mě dělá. Pošlem na ně Ej, nech ho tam, ať fajtí s nima, ať fajtí s nima, asi vyhýlu. Dej se na čas. Oni mají tam otravnou zbraň. Jsem dead. Nej, protože já jsem... A to sejde. Je kreklej. Dead. Já jsem mrtvej. Tady. Já jsem dead. Tady je další tým, na ten písničko. Co se stalo? Další člověk. Ne, to už je antičítka, to už je antičítka. Dead. Ne, ty to dělej. Já tady nemůžu stavět, Viliku. Použij tu zeď a dej mi. Použij tu zeď. Kde je ta a tě zeď? zastaví. Tady. Označuj si to. A postaví tak. Jo, a teď bude vyhýlu. Já ty obě, ale to... 6 let zápět, ten písničku mi taky docela zabralo. Ne, ale tady jsou nadkedy. Já hlavně nepoužiju ty slurpy, protože... Slurpy? Kámo, my vlastně hrajeme jenom ty nový díly, že? No právě. Jsem na to zapomněl. Korunka. No, a tam chybí. To je jedno, myslím, že jsem nic nového nepůjdu. A Počkám to se, bylo víš. to vnitře, nebo jak to funguje? Co? Ne, to nebude. Aha, ten minul. Já jsem moc to nevím, já potřebuji to všude, pak na to. A místo toho vezmu tohle, protože mám mě. Já nebudu rád ten půjde, když je jich taky. Máš tam metky teď. To taky nehraju. Ty kokos, já doufám, že jsem to neporušil. A to řekl, že nehraju i poze a hodil jsem to Facebook. Tě snažím, pizem. Máš problém? Jo, Já vezmu to nadkedy. byly nějaký díly.
Kámo, ty jsi postiženější než opice. Já jsem měl tady to stejně Ty jsi to. Prostě těšíme tou delší cestu. Ne, pokud asi děti a bole. Můžeš to už sníčit víc. Kde je ta rukavice? Já teď, ty kámo, nevíš, co já teď robím. Kámo, já doufám, že jsem nepoužil ty Jack Splash energie. Já fakt přemýšlím, že jsme to neporušili. Já si myslím, že někdo z nás už použil sled do barely. Jo, ale sem barely, to jsou barely, jako viděl do Ertanta. Vím, že já si vlastně nepamatuji, co jsem použil. Počkej, co za to je použil? To je to kouna. Pojď si dát barel. Ne, proč jsem vzal brunata. Ty nemáš miníčka? Ne. Teď nechci... Hej, však hnedka je ten radar. Jo, dobře. To jsem nevzal Light Fingers. Protože tohle je lepší. A to nevím, ale... Já tam vidím tohle písničko. To tady jsou. Vidíš ji na mapě. Jo. Ty jsi ho cracknul, nevěřím, techně. Já to zase tak spadíme fotbej, to nejsem, ale to nehraje 2 týdny, jo? To je zase kolik? A mluvám se za můj špatný aim, ale předtím jsem hrál hodně, že mám jenom stres. Ne, to nemůžu použít, to je nový shield. Můžeme použít tohle? Asi ne. Ne, tady někam zahrabem. Ne, ale počkej, to už jsi byli v chapter jedničce. Chapter jedničce, hrajeme chapter dvojku. Aha, my hrajeme chapter... Ne, prostě míčka, ne, ty baháře, já nevím. Biggie. Jo, jakože, jo, takže jenom tohle. A... Kamu? A ryby byly, ale ryby byly, ty byly právě přidaný. Pojďme si nový zbraně, tam je něco magického. Tam máš rybu, asi budeš chtít někde bylo snad. Co děláš? Pojď tak vzadu. Pojď se auto. Musím, bereme kešku, aby nemohl vzít nikdo jiný. Počká tam dojedu, A co napadne modrá půlka, ono šárk šlouka. Lidi, kam se to bylo? Já jsem viděl výstřel. Říkáčko, máš rád Hitches Ditches? Cože mám? Máš rád Hitches Ditches? The Ditches. To je to, co jsem právě teď zničil. Je. Tedo, máš rád Hitches Ditches? Ne. Hej, to byla urážka. Chudáci. Hej, počkej, jsem byl na tebe, ty granáty. Já jsem mě netrefil, ty mám to A, snad. fungují na mě. Nemůžeš zabít tím jako žádný. Ty švelíne. Tak to jsem neudělal. Tohle jako... I have a high. Proč hraješ tuhle trash věc do lodech? Ne, ale tak, protože já potřebuji něco mít, co jako mě dokáže obránit. Jo, protože ty hraješ Já do se- lodech. Jdeme na trezor. Ne, protože mi to zachránilo. Já jsem nechtěl si ty impulzy do... Jdeme na vol, teda na Nebo si ostrov. kam potřebuješ? Na Tak ostrov. čekej, já ti tam dohodím. Odpal, Běž víc sem, já tě odpálím, musíš jít jenom sem. odpal. Takže na home run. Přímo kikeš tam. Co dobrý, jo. Takže Chceš, se ptal, chceš, máš no, klíč, no, nemáš no. klíč? Jo, Ne. fakt. Že jdem, jo, on už si spawnu. Jo, už. Zkus tam najít autem. Já tam taky zkusím najít autem. Musíš směr ostrov, ale. Tak něco. Tak počkej, tak já tam hodím to auto. Já vidím další jedy. Já už jdu na střechu, asi to je špatně napad, ale... O, ne, on má Finite. A já mám lagy. To je zropé. Ne, já mám...
To je bot, nebo je to hráč? Je to hráč? Já mám 2 hápka přesně. Musíme si to poslát. On mě... Ne. Full damage. Vypadá na 2 lodí. Víš, co jsem čekal, že udělá? Že... Ty máš ten zásný glide. Že to... Že chápeš, že jako s tou raketou vyletí nahoru. Tady si roubil, jdeme si korunku. A zdrej. A zdrej. Sama zdrej. To je špatný směr. Ale chápu, oni mají AK, pínají ty klamu, oni mají všechno. Dobře, můžeš zdrhat i tam. Jak viděl jsi ten movement? Viděl jsi ho? Musíš specifikovat. Ale já jsem totiž čekal, že ten hráč udělá to, že on jako vyletí nahoru a se zhora na mě skočí. Ale on ne. Kamo, stav. Buildy. A jo, vlastně buildy. A běž. To dělá, on používá magic trky. Už tu ledovou přeběhl za. No dělej, ale, dělej. Jsi zbořil tu drouze. Jde za tebou, zleva. Zdrej pryč, zdrej sám na červený mark. Já si ho nejde. To zdrej. Dá na mě 360 skoupy. Ty koukos, ty 90. To jsou jak... Zdrej už! Červený pink. Červený? Kde? Ano, umíš. Oni nemají tak dobré aim. Pod tebou je auto, vpravo. Tam tu kartu je. Viděl jsi ten movement? Oni jsou strašně špatný s tím aimem. Oni jsou pro play, samozřejmě jako teď táhám, Ty ale kokos, tak to je zóna. Ale jak jsem mohl užít na takový hudby? Já nevím. Já jsem prostě tankoval ten damage a pak mi až došlo, že... Ty kokos, jsi zase rozenej vidič. Ale... Ne, já to nevím. Ne, ale jsem tankoval ten damage, že jsem sázel na tu... Tam ten reboot. Já jsem sázel na to, že to bude víc jako... Že to dává větší damage ta tažo, a jenom že oni ne, já... To úplně na nic zbraň. Tohle to je pro play, jo? Dělej, rebooty. No děkuju. Já půjdu sem. Nevím, kdy vezmeš loot, jo, ale někdo... Na modré marku, na červené marku. Pořád jsou u tebe. Když tak zdrhni ke mně. A ne Dropni loot. Jsem dát, no, dropnul jsem si ho. Ty kokos, tohle si... To jsou šmejdy. Kounku nezapomeň. A ty si nezval tu zeď, ta zeď ti může zachránit. Vemte místo pistolky, vem tu zeď. Dělej, to je jediný, co ti dokáže zachránit. Nepotřebuju. Ta česka nejde vykopat. Tak GG. GG, bro. A co to naletlo na mě tady? Ne, to je nový, to nechci. Ty kokos, jsem jsou hráči. Běž sem, prosím. Díky. Můj bože. Borec ví, jak se ta hra hraje. A neměl žádný nápad. No nějaký neměl. Ne. Můžeš odletět. Aha, tak to musíš. Já jsem zapomněl, že ne. Ty počkej, tam byla MK7, on ti sebral. No, kde? Napravo víc, tady, no. Oh, god loadout. Ještě ty shieldy by to chtěl, což koukám. No a ještě mě zvednout, jakoby. Ne. Jo, to stihneš, tady mě můžeš zvednout. Mám kartu. Ale tam sice trochu na druhé straně, ale jako je to pak v zóně. Takže pokud to dáš, tak akorát, tak to. A jo,
Volí, ty kokos, to jsou fighteři a tady je nějaký raketě. Ahoj, netrefit, počkej, já se nechám trefit, já nenechám se trefit, ahoj. Hej, on tam někdo není. On tam někdo není na té druhé straně. Já tady jsou šíle, tak počkej. Ne, já jsem je nevzal. Ne, já to nechci jet. Ne. A běž zvednu technicky. Ty máš. Straglem. A vlastně, Ne, to je nový, to je nový. Ty kokos. Jsem zapomněl. Aha. Bude se taky hodně špatný. Poslední proti mně. No poslední tým. GG, Alka. Tak tam je... Nevím nic. Ne, oni dopočtou. Aha, no. Aha. Toto auto. Já jsem ho lekl, šíleně jsem se toho auta podělal právě. Jestli to kvůli tomu teďka prohrál. tam dojde. To už je to bylo pár... Jo, je tam. On čeká, že něco. Vezmu high ground. Ne, je tam i druhý. No, druhý. Ty, ale dej to. Ať mě pušne někdo. Ne, jsem dole. To ne. 5 HP už bylo. On běží hnedka za tebou, hnedka za tebou. Ubij exu. Tomu tady je zbraň dneska. Jsem se nastavit, tu jdete bacha. Sorry. Hážeme, že jsme tady. Tak jo, challenge ta sama, co? Jo, dobrý, ovo se bylo. Bože, že na to mám zapomněl zase. A počkám. Jako vážně nemusel. Tudy ještě můžu to. Co to dělá? Trolíš. Máš brokovnic Ty tady. trolíš. Jdeš dolů? No, Tak pojď. já se healuju. Tady máš Já míčku. taky. Já už mám. Dobrý. Mám pizzu a hodím ji do vody. Takže, jaká je nejlepší pizza? Hodím. Já tu než pořád dokola opomínám. Kámo, to ne, tohle. Já jsem zničil sniperkou tu. Tak, já vím, jak jsi to zabil, co? Díky. Jelej, pojď tam blízko. Kámo, tohle je úplně nejhorší. Pizza, pizzu hodíme tam do rohu, protože to někdo nechce. Tam to nikdo nenechejte. Kámo, kolika buildama jsi zastavil, sakra. Hodně. Čo mám píšička. Teda, ale už jdou pryč. Jak to kráčí hráči. Než ho chcípneš a budeme střílet. Nechcípnu, NPCčka ty zvládneš. Oni to zničili, takže to mě roknem z domu. Kámo, edit umím aspoň, no. A oni jdou tam na bráč. Dostal 70 nakonec. Já bych to nepušoval zase. Nechal bych jim tam takhle tebe. Počkej. On je krytej, jde? Tureta. Já jsem ji otevřel, no. Ahoj, ty jsem dal postiženou kounu. Tak kdyby tam nebyl tu kounu, tak ona je tak stanula. Jo, je stanula, ale takže jsem to dobré. Bacha je vlevo. No to tady bylo. Ano, musel. No jak se odpazil, ne? Nemám náboj do AR, máš náboj do AR. Jo, mám. Je hodně, je 100. Je dobrý. Jo, koukám. Hráč.
Hnedka za tím rouškem. Otevře, udělej okýnko. Come on, tref, prosím, tamto. Ty seš! Když tam zavřel to okýnko. Jeden dostal crack. Jeden taky. Mám další korun. Ale až tam nahoře. Pojďte, co se počkej, já mám 9 HP. Drž to. Hej, a On je blbej, prosím, řekni, že je blbej. Je blbej. Kámo, pušňo, to máš. Nemám. Ready. Takže třetí pokus, všechno dobré, docítí se všeho dobrého. Takže teď není šance, že to nedám. Co, jaké třetí, první? Jo, první pokus first try, že jo? To fitnem. Dáreček. Ještě nějaký díl. O ne. A jdu za tebou. Mám. Jedec. Já si tady bojím. Ne, ty jdu pomoct, čekej. Já jsem ho samozřejmě zabil, Zabil? co? Protlel. Co se stalo? Aha, Dárek. teď já to nejdu. Tak jdem. Tak mi tady. Tady žádná šestka nebyla. S tím 100% jistý. Oni už tam byli, nebo jsi to zničil ty? Někdo to musel být, protože teď... Já někdo to prošel. Oni ho zabili už. Oni jsou v trezoru. To je čičí. Ne, nejsou, to by to pípalo, že jo? No není, protože... Čum, Jo, je to. je taktika jako prasa. Ona z něj mizí Aha. to druhý. Čum, Dead, on avkoval. co dělal? Mytika, no, já si to vezmu. Aha, Bože. tak to je godlus teda. Nejhorší trojce. Prostě, kdo by použil check, někdo sem jde, hej Erika, něco seber. No teoreticky nám by se checkpoint mohl hodit, ale on jo, byl v checkpointu. Hej, tak bereme ho. A ať zabijou to tam. No to tohle je špatný. Půlfilová broka. Kámo, já nevím retu. Já se bojím tam jít. Co mám tisíčka? Tak dík. Co kdyby tam byl hráč? Kámo, vážně mi to dalo hit, já jsem tam vychýloval. A já si se ani nevyhýloval. A Erko, Počkej. padlo tady nějaký vůbec? Ne. Počkejte, Čekaj, Káčko. tady máš biga. Možná dva vlastně. Ještě 60 sekund na check. Kámo, já tomu nevěřím. Ty jsi nebo jasně, dobře. To dělám taktik spíš, aby oni nevěděli. To se změnilo, kam já to nevidím, to byl kámo, jsem slepý. Oni Nebo si odstranili myslím, to. že se to změnilo. Jo. To je taková věc, jo. No. Hej, ty jsi strašná přece, víš to? Jo, já. Hej, a jo, ty to nejet tu. A Jo, už to nechci už říct. opravdu. To už je dávno, ale opravený.
Já nevím, já jsem to řekneš dávno, já jsem to zapl naposledy jakoby 2 týdny zpátky, já si říkal, že to bylo dávno, jako. To máš Granát, oni tam jsou fakt hráč. Hej, počkej. Jako buď bych se na to vykašl, a slyším. A hráč. 360 douško. Jsem ty fakt. Jsem dead. No dobrý. Crack, já taky. Nebudu to editovat, bo všechno si myslím. Je za tebou. Ne, já jsem nechtěl vystřet. Je crackový. Před schovaným v kyně. Nepoznal. Aha. Ty, kdo má telefon? Ne, neprošeš. Já jsem to věděl, kámo. Jsi full box. Co ses podělal? Já... 2 hápka podotýkám. Je tam proti nám nějaký youtuber z Harx. A tak to musíte být jako příbuzný, ne? To je těžké. Tak jak za tebou bych... On má jedno! Takže lidi, jsem rád, že jste tohle video dokoukali do konce. To je všechno pro tohle video. Nezapomeňte na like a odběr. To se s vámi loučím, ahoj.